Tože ahoj lidičky, já jsem Matyáš a dneska jsem doma sám. Moje rodiče odjeli do Zimbabwe a budeme dělat takový rituál. Budeme vyvolávat Dametu Kosita v Minecraft a já myslím, že bez dalších okecávání se do toho pustíme. Já vás nejdřív provedu naším domečkem. Tak jo, tak jdem na to. Takže tady můžete vidět, to je můj papoušek Arnošt a tady, když půjdeme nahoru, tady je jebin. A vlastně tady to je můj pokoj a rodiče spinkají tady někde nahoře, já přesně nevím. A jo, tady to jsem já, takže ahoj. A vlastně jak se ten takovej Dametu Kosita, modrý, teda zelený Marťan vyvolává. Takže potřebujete volnou plochu a potřebujete slime block a block of redstone. Takže já vám ukážu jak, takže vezmete takhle hezky dva slime bloky. A na to dáte takhle redstone blok. Tak, teďka to vypadá jak panáček Dametu Kosita. No a teďka se musíme jít podívat do zrcadla a pětkrát říct Dametu Kosita. A nakonec aj, jo, děti. Zvládneme to spolu, myslíte? Já bych řekl, že ano a jdem na to. Takže Dametu Kosita, Dametu Kosita, Dametu Kosita, Dametu Kosita, Dametu Kosita, aj a otočku. A už by se tady měl někde objevit a vlastně vy ho zjistíte, že tu je, že bude říkat Dametu Kosita. Takže já myslím, že půjdu zkontrolovat náš dům, jestli tady něco vidíte to zeleného. Dametu Kosita, aj. Děti, aj. To je Dametu Kosita. Děti, aj. Co budou dělat děti? Aj, Dametu Kosita. Aj, moje aj, rodiče, když zjistí, že tu mám Dametu Kosita, aj, nebudou moc aj, rádi. Dame, děti, běží za mnou! Aj, děti! Aj, uteču nahoru, kosita, uteču nahoru aj, a vezmu si svůj dřevěný meč! Aj, je blízko, kosita, je blízko! Aj, zavírám, zavírám! Kosita, zavřu ho u fóna! Kosita, uteču! Aj, kosita, ale já nevím kam! Aj, je venku, jeden kosita, je tady děti! Děti, je tady, utíkejte! Děti, já tu nemám žádného kamaráda, co mám dělat? Děti, já vím kudy pryč, o tomhle UFO on určitě neví. Tady to je můj tajný vchod a já vlastně, protože moje rodiče mi zavolili autíčka, to tady musím přeběhnout, ale jakmile se dotknu toho červený tý lávy, tak začnu hořet. A Dametu Kosita, UFO on by o tom nemusel vědět. A uteču do džungle a Dametu Kosita mě tam nenajde určitě. Děti. Pokud se vám tady to videjko bude líbit, tak ho určitě olajkujte, protože a já nevím vůbec, co mám udělat, proto a Dametu Kosita, UFON už běží mi za zády. Děti, co mám udělat, poraďte mi. Já se bojím a myslím, že pokud tady bude dost lajků, že příště budeme vyvolávat tak známého Herobrina, anebo taky tak známého Granny, anebo ještě Slendrinu, nebo tak něco, ale děti, teďka není vůbec čas brečet, protože myslím, že jsem UFO na Dametu Kosita našel. A Dametu Kosita mě nemůže vidět. Dametu Kosita. To je on, děti. Co mám dělat, děti? Poraďte mi, děti, já nevím, co mám dělat. Dametu Kosita mi běží za zhady. Vím, jak ho vyrušit. Vyruším ho tak, že zničím ten totem, ale to mi určitě nenechá. Ale já ho musím také nějak dostat od sebe, nějak ho začít na něj útočit. Vezmu si svůj meč do rukou a jdu po něm. Dametu Kosita utíká. Ha, porazil jsem tě. Ne! On má silnější meč, já musím utíkat, děti. Já musím utíkat. Dametu Kosita. Neví, kde jsem. Ah, láva mě bolí. Dametu Kosita. Děti, poraďte mi do komentáře a zanechte like, pokud chcete další video. Ale Dametu Kosita už mě je za zády a já nevím, co mám dělat. On mě zabije, já jdu zničit ten totem. Ale prvního musím nejdřív někde uvěznit Dametu Kosita. Kde je Dametu Kosita? A Dametu Kosita na mě kouká! Pomoc děti, co mám dělat, mi vysvětlete. Dametu Kosita už tu je, už mi klepe na dveře a já jdu zničit totem. A teď ještě ten redstone a nemůže už po mně. Ale ten redstone nezničím. Dametu Kosita vypadá, že už to není. Aspoň si to myslím.
dětí, pokud se vám tady to videjko bude líbit, tak určitě zanechte odběr a napište, kdo další by po nás měl jít. A pokud budete chtít, tak naberu i kamaráda, ale to si nemyslím, že to vyjde pré, jsem takový blázínek. A zničili jsme to, takže už vlastně po nás nemůže jít Dametu Kosita a jdem to tady prohlídnout, jo. Můj pokoj tady vypadá klidně, jo. Tady jsem si chtěl koupit tu novou Minecraft hru, ten Minecraft 2. A všechno je tu celkově klidný, to vypadá, že Dametu Kosita, jsme ho vlastně se zbavili. A já jsem fakt toho rád a vlastně vy byste to vůbec neměli zkoušet, pokud jste sami doma. Protože Dametu Kosita, on je možný, že vám i zavolá. A vlastně, když vám zavolá Dametu Kosita, tak prostě on si vás najde a ví, kde žijete a ví vaše VIP, teda IP, IPinku. A prostě se vám připojí na Minecraft. Takže určitě ho nevyvolávejte. Obzvlášť ne před tím zrcadlem, protože vlastně tím jste mu otevřeli ten portál. A takže určitě děti, pokud se vám tohleto videjko líbilo, tak mě podpořte lajkem a odběrem a napište mi, koho dalšího bych měl vyvolat v Minecraft. Já si myslím, že Dametu Kosita byl velmi nebezpečný a určitě bych se nebál říct, že ho znova potkáme, protože Dametu Kosita je fakt nevyspytatelný. Tak ahoj. Co to bylo? To je duch. Já to věděl. Ahoj, musím.